Čau lidi! V tomhle ultrakrátkém videu se podíváme na prosté funkce. Prostost je vlastnost velmi důležitá, pokud chceme vytvořit funkce inverzní. Jdeme na to! Na začátek si vzpomeňme, co nám říkala definice funkce. Ta nám říkala, že jednomu konkrétnímu x může připadnout pouze jedna funkční hodnota y. Což vidíme, že platí pro všechny funkce, které jsem tady nakreslil. Jo, tady, když za x vyberu jedničku, tak funkční hodnota je pouze jedna, není tady žádná další. Potom, kdybych šel třeba na ten graf úplně vpravo, tak tady této jedničce odpovídá pouze jedna funkční hodnota zde. Definice funkce mi tedy říká, kolik y může být přiřazeno jednomu x, ale neříká mi, kolik x může být přiřazeno jednomu y. Co ti myslím? Když se třeba vemu tady funkční hodnotu 4, tak této funkční hodnoty jsme schopni dosáhnout pomocí dvou různých hodnot x. Když do té funkce dosadím minus dvojku i dvojku, tak funkční hodnota bude 4. Což třeba neplatí u těch funkcí vlevo. A kolem tohoto se točí vlastnost, které říkáme prostost. Respektive se bavíme o prostých funkcích. Funkce je prostá tehdy, pokud platí tento výrok. Když se vemu libovolná dvě x z definičního oboru, tak když ty x se nerovnají, tak se nerovnají ani jejich funkční hodnoty. Jinými slovy, jedna funkční hodnota může být dosažena pouze jedním x. Takže když si vemu rovnoběžku s osou x, tak vidím, že tady protíná pouze jednu funkční hodnotu a tomu odpovídá jedno x. To samé u tohohle logaritmu. Jo, když tady vezmu třeba funkční hodnotu 2, tak ta funkční hodnota 2 je dosažitelná pouze x 4. Tyto dvě funkce jsou tedy prosté, ale tato parabola prostá není, protože když se podívám tady na tu funkční hodnotu 4, tak ta 4 je dosažitelná, když za x dosadím 2 a minus 2. Tím pádem tato funkce prostá není. Prosto těch funkcí bude obzvlášť důležitá, když se budeme bavit o inverzních funkcích. Inverzní funkci totiž budeme schopni udělat pouze z funkce prosté. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů, a to je jak na kreslení grafu funkcí, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkcí, nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí, nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ, ať už na písemku, nebo na maturitu z matiky. Měj se.